Já ti to přiučím. Ne, pane bože, ne, chlapům ne! Jo, Ježko, já ti všechno naučí. Byš takový skutečně rozmrdanej, rozkouřený a posyflený. No, Vážený pane Pops, byli jsme nuceni vás vzít do školy Prievitgo, kde se naučíte všem masturbovacím technikám. ne, ten kluk nikam nepojede, že takový odpornosti nebude dělat. A já to chci dělat! No samozřejmě, ještě abys taky nechtěl. Tvoje matka byla taky taková kurva, taková koříčka, která vojela všechny chlapy na univerzitě a nikoho to nezajímalo. Jenom já jsem ji viděla takovou, jaká doopravdy byla. A to ti klidně kdy řeknu. Taková neskutečná kurva to byla! Mé matka nebyla kurva, bože! A já jsem chtěla být herečka. A ona mi to zatrla, protože to byla kurva a nic jinýho. A jenom tohle tlustý prase si mě vzalo, protože to byla kurva. Nevěř jí do prdele. Jdi do prdele. Jdi do prdele sám. Nechtěj mě nasrat, ty buzerante. Nebo se naseru. A já ti zastřelím brokovnici, ty šolíne tlustej. Mám tady džus. Vypij džus. Vypij džus. Mám tady džus. Džus? Jo, mám tady džus, takže mě nechtějí nasrat, nebo tě ho strčím do prdele. Co to děláte, brašoše? Až se nežrá ten dan, nebo se naseru a spočišťuju si to.